Já jsem byla blíž. Přátelé, zkuste sem nahnat zvenčí někoho. Nebo jestli zůstaneme v tomhle počtu. Zdenička je naše zlatíčko. Přátelé, tam zezadu, pojďte si sem blíž. Pojďte si sem blíž. Teď nás tady Tomáš k tomu nabádá, je to takový větší souznění. Pojďte blíž, kde je volno. Oni si lidi posedají, nebojte se, pojďte si posedat blíž. Pojďte si posedat sem, ať jsme takzvaně v Holportu. Zdenička už běží, utíká, hlavně se nepřeraz. Takže přátelé, kousíček zase popojedem. Já tady přivítám dva úžasné hosty, stálou účastnici, naší kamarádku Laděnku Písničku. A našeho nového kamaráda, plejáďana, herce, baviče, srandistu, úžasného člověka Tomáše Valíka. Takže přátelé, my budeme trošičku improvizovat, takže teď dáme prostor tomu, co bylo psáno po večeři. A po večeři se přesuneme už dolů v ohništi a tam budeme pokračovat dál. Budeme takzvaně na vstup. Já ještě předám na chvilku slovo Romanovi, jestli chce něco k tomu říct a dal bych prostor těmto dvěma úžasným lidem. Já jsem jenom rád, že se podařilo dát tohle dvojici dohromady a sladit to termínově, protože Tomáš to nemá jednoduchý, protože pracuje u hasičů, ale ne u hasičů, ale v divadle u hasičů, takže má nějaké povinnosti, vůči diváku, takže jste se tuhle tu dvojici viděli třeba v televizi Cesty k sobě, kde spolu vystupovali a Tomáš píseň nepustil prakticky ke slovu. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne dneska, protože píseň slibuje takovou odvetu toho, že se nepustí ke slovu Tomáše, takže uvidíme. Já jenom těm hasičům, oni mě mají rádi, protože víte, já než vylezu na ten žebřík, tak ten dům schoří.
Já totiž mám problém s jednacím, ne, no s ozevěním, že jo, protože my lítáme. Ne, já jsem to jenom... To je suška, to je dovolený. Už to začíná, no. Ne, já jsem to dovolen. To je jednou skoro jednou. No, že to, protože cestujeme, jako my jsme takhle rozlítaní, všechno nám padá, jako fakticky, jako vy mi nebudete věřit, já na co sám, to mi spadne. A já třeba otvírám dveře, dám klíč, spadne. Vedno, už tam je, spadne. Si referu, já snad nebudu zamykat. Tak jedem. A jdu domů, teda jdu ven. A už se omlouvám. Takže takhle to asi dneska bude vypadat. Takže máte slovo. Píseň nedej se. Mám začít. Takže děkujeme, že jste přišli v tak hojném počtu. Já osobně jsem nepočítala, že by na nás tady bylo tolik lidí. Samozřejmě na Tomáše jsou všichni zvědaví. Ale já vlastně tady znám skoro všechny, takže všichni ví můj postoj k životu, k lidem, takže asi nic nového ode mě neuslyšíte. Já jenom jsem chtěla říct, že možná dnes opravdu pojedeme, povaříme z vody, jak se říká. Protože vlastně žádné setkání a vlastně tady to mezi náma není na nikdy naplánováno a já na náhody nevěřím. Jenom abych zmínila 5 minut, jo? Chtěla jsem říct, jak jsem se seznámila s Tomášem, pokud to někoho zajímá. Annie Kartářka mě pozvala na svoji premiéru. Annie, můžeš se postavit? Annie pozvala na svoji premiéru do divadla na lávce. A když jsme povídali, protože ten program byl takový pestrý, tam se spoustu energií měnilo, takže já jsem nikdy málo dostala jakoby ten prostor. Takže jsem měla tu možnost se dívat do toho obecenstva a pozorovat tam ty lidičky, jak pozorují prostě Annie, jak žerou každé to slovo, jo, jak tam ta energie. Takže jsem stála a usmívala jsem se do toho davu a vzadu někde za takovým sloupem černým stála osoba, která se... lidská bytost. Jsi člověk, ne? Bytost. No, lidská bytost. Člověk je bytost. No, lidská bytost. Ano. Takže 4 minuty. A za tím sloupem, protože vzadu už nešlo moc vidět do těch lidí, protože byla tma, jsem cítila, že se někdo usmívá. A probíhalo mi hlavou. Je, to se někdo usmívá na Annie, protože všichni přišli na Annie, protože spoustu lidí, vlastně celá republika zná Annie, nebo půlka republiky zná Annie z EZA. Jak jsem říkala, je, tak to se někdo usmívá na Annie. A pořád jsem koukala, kdo by to tam tak mohl být, nepřišla jsem na to. Ale usmála jsem se teda za Annie do toho davu, tam někde k tomu černému sloupu. A dokončili jsme samozřejmě prezentaci, dokončili jsme večer. A za 4 dny jsem dostala na mail své fotky, kde bylo napsáno, kdybyste tam madam tak neběhala po tom pódiu, tak by i vyšli. Takže prostě takové čmouhy jsem dostala. Náhodou, 2 byly ostry, když jsi seděla na pohovce a nevrtěla ses. A tam jsem dala se zeba s podbratkem, takže... A tak jsem si... A jsem si říkal, co to je za člověk, co mi to tady posílá. A teď se dívám na jeho profil na tom Facebooku a říkám, jako, že je sympatický, že je to hezký chlap, jako... Říkal...
jako, tak zkusím mu třeba odpovědět, ale pak už se na to zapomněla, pak už byly jiné věci a po 4 měsících nebo po 3 měsících jsem si dovolila ho oslovit s tím, že mi to pořád vrtá hlavou. Jestli náhodou za tím sloupem nestál on a jestli náhodou ten úsměv, který já jsem házela na ten sloup, jestli zaregistroval. Odpověď byla velmi rychlá, Tomáš napsal, úsměv došel tam, kam patřil. Takže vlastně tak začala naše komunikace a teď teda předám slovo Tomášovi. Ještě minutu. Chtěla jsem říct, že na náhody nevěřím. A jenom v souvislosti vlastně s tím naším seznámením chci říct, že takhle se lidé seznamují a stýkají se vlastně pořád. Jo, vždycky říkal, pojď na kafe, přijde tam nějaký lidé, pojď na ezoterickou akci, já nevím co. A člověk, první jeho myšlenka je, jo, jdu tam. A pak řekne, hele, ale já nemám co na sebe, já nemám peníze, a co tam budou za lidi, a hele, a já tam nejedu. Ta informace ale už k němu přijde. Tato kamarádka pochopitelně na druhý den zatelefonuje, hele, nerozmyslela jsi to? Fakt ne? Ty, já pořád jako nevím, jo? Ta informace přijde po druhé. A už při odjezdu na tu akci, ještě píšou se SMSky, ještě píše se mail, že se tak usmíváš. Jestli opravdu jako to klapne, ta informace přijde po třetí a naposledy, pak už nepřijde, nikdy. A člověk ztrácí vlastně možnost, člověk by to ztrácí možnost vlastně toho, koho může potkat, protože já na náhody nevěřím, takže toto jenom pro představení, jak jsme se vlastně poznali. Už to až bylo hodně. Abych si to pro jistotu vzal, mi se to líbí. Dobrý večer ještě jednou. A já vám děkuji, že jste přišli. Jsem rád, že jste a že jsem sem přijal. Protože ano, se to nedá říct, to je jako slova nepojmu. Já se dojímám, jo, často. Je to jediné, co k tomu můžu říct, je mi tady dobře, moc dobře. A jsem tady moc rád. A kdybych o tom hovořil víc, tak bych kecal akorát nesmysly, ale to nechci. A jak říkala... Písnička? Říkala? Ale říkala o těch náhodách. A teď nevím, jestli mě věříš nebo nevěříš, já jsem totiž sledoval to, co jsi tady dělala, jako třeba něco tam. Tak nevěříš? Jako tobě? No mně, to je jasný. Já myslím, náhody jsou, nejsou. Nevěřím na náhody. A já věřím. Já totiž věřím, že nic není náhoda a všechno je náhoda. Protože pořád tady na té kouli, kulaté, co lítá okolo slunce, je to dualita, nic jiného, kterou my u nás na Plejádách nemáme. A ono, jako říkat, jako jo, Praga, ono to je spíš o způsobu jednání. Můžete načíst moře kníže, můžete získat tisíce informací a můžete je mít v knihovnách. Můžete je mít na Facebooku, v souborech, počítači, kdekoliv. A pokud jsou jenom tam, tak jsou vám na nic. Do chvíle, dokud si je neuvědomíte, takže informace, uvědomění, jako je to můj názor, tak říkám, že mám pravdu. A tak to vidím. A když si to uvědomím, tak tyhle ty věci žiju. A pokud je žiju, tak je uvádím v kód, v život. To je můj názor, moje vidění tohoto světa, tady u vás. U nás na Plejádách, kteří žijeme jenom z lásky a ze světla. Vážně. A já kolikrát přijedu
Oni se mě ptají, hele, co to je ta, jak jsi to říkal, zloba. A já říkám, to bych ti nevysvětlil, to by si v životě nepochopil. A myslím, že říkám, vím. Protože ty věci tam neexistují. Neexistuje tam nenávist, neexistuje tam ta zloba, závist, neláska. A jsou prostě věci s tím světlem, jo? Vytvoříme tělo, to se nesmí. A vlastně svým chováním se snažíme ukázat ostatním lidem, že to jde žít bez zloby, bez nenávisti, bez závisti, s láskou ke všem, protože ať jsme ze Země, ať jsme z Plejád a jiných planet, tak jsme jedni. Je to duše, jedna obrovská duše. A oni ty dušičky některý třeba jedou na koloběžce a spadnou a bouchnou se do hlavy a začnou uvažovat jinak. A řekne si, hele, ten má lepší koloběžku, s tým bych asi nespadl. Že? Ano, tam, já vidím, že ti potvrdí, jo? A no, a tak to je. A my tady vlastně, nebo to učení Plejáďanů, ono je o tom napsáno moře věcí, já když přiletím k nám a teď to tam ukážu, ty věci, co tady o nás píšou, tak se diví strašně, pane Bože, jak na to přišli, no to jistě nepíšou o nás. A já říkám, chlapče, píšou, ale oni to neznají, víš, tak píšou. Hlavně, že napíšou stránku, to je důležitý, no. Pak to prodají za $5 a pak se to prodá za $20, víš, oni mají ještě peníze. A nebo, oni přestanou taky platit, brzo. A my se snažíme pomoci lidem, ve změně hodně lidí zneužilo tyto situace a říká, konec světa, ach bože, jejda. Žádný konec světa není, to nejde. Jenom prostě se změní trošičku překlad. Městní dobře, tak jako se houpu z jedné dimenze do druhé, jako do jiné dimenze a změní se je to o tom, že tato změna přinese i změnu v našem myšlení, v našem uvažování, v našem postoji ke světu, k přírodě. A můžu vám říct, jak se dojímám. Tak už se nedojímám, dříve jsem se dojímal, jak tahali delfína na pláži, teda z pláže zpět do moře, to jsem opravdu, jak delfín jsem brečel. To už dneska ne. Mě spíš bolí, když vidím, jedu vlakem a vidím v kopcích obrovské lomy. Koučou do té země. A to mě bolí. Přísahám vám moc. Ano, potřebujeme kamen. Samozřejmě. Ale, promiňte mi mé slovo. Kurňa fix, vememe si ho někde jinde, ne? Je všude a proto nemusíme ničit hory. A nejenom hory, řeky. Všecko, co tady na té zemi je. Ale mám radost jedné věci, protože země má obrovskou samočistící schopnost. Myslím si to, neříkám, že to bude. A ona si s námi poradí. Nebo s námi ne, s tou přírodou, kterou dá do pořádku. A já v to věřím a těším se na to. Tam někdo má vád? Jo, tam má vád, paní. Pěkná máma. A jestli to bude za rok, za dva, no to bude brzo. Ono v podstatě už to začalo, akorát si to neuvědomujeme. A když si všimnete, zvyšuje se agresivita mezi lidmi. Je vyšší. A to už jsou první příznaky té transformace. Pozor, vážení, to je jenom, si to myslím, to tak vůbec nemusí být, jo? Ten je pocit, že jsem ach, že mám pravdu, jako... Že? Já si musím zaspat. Takže byli jsme u, že se zvyšuje agresivita, podívejte se, co se děje, ekonomiky se hroutí, finanční systémy se hroutí. Hovořil jsem tady s písničkou. Prosím. A prostě jsme ona i já hovořili s lidmi, kteří se pohybují v celkem dost vysokých finančních kruzích a hovoří o tom, že prostě opravdu se ten finanční systém hroutí. Došel do bodu Došel do bodu. A proto se můžete setkat s takovými jako
My vám všechny pojistky dáme do jedné a my vám nabízíme nový produkt. A lidi se na to chytají, protože oni rvou poslední, co si dá, než jim to krachne. Ale tím se nesmíme trápit, nesmíme se z toho dělat hlavu. Prostě je to jejich cesta, ať jdou, ale prosím pěkně na mou cestu s klidem, ať vlezou. Ale já mám takový tágo, který nosím, když hraju kulečník, který neumím. A když se tam hoví, tak dám ťuk a dodám. A já bych jako, já vím, že jsem ukecaný, já se omlouvám, ale já jsem se tak narodil. A ještě, než dám příležitost tentokrát písničce, protože minule jsem jí vzal a stěžovala si, že jsem jí nechal promluvit, že jsem jí udělal nádhernou reklamu na jinou desku. Ale to na mě nadává. A já říkám, prosím tě, Františka, jističko, já ti udělám reklamu, spočítej si, kolik je krematorií v republice. A když řeknu, že tvá hudba je taková pohřební, všechna krematoria jsou pro vás. A? Z toho života. Návratr. Kupujem. No. A ještě bude dotiskovat. No. A pak si to budou kupovat lidé, kteří budou mít pocit, že jako se loučí už, to dělám zase já. Se loučím. Je to věc, jestli někdo věří, a to je jedno. Mě tady někdo dneska řekl, že mám něco se srdcem, ale čím vás to budu zažívat? A teď nevím, já si koukám, a já jim do toho brát nebudu udělovat. No a než pustím, to je krásný, než pustím písničku, já ještě krátce doplním. Já se omlouvám, ona jako vždycky, já jí řeknu, jako, já nevím proč, jako prostě z ničeho nic jsem jenom řekla, hele, Františko. Co jsi to říkal? Já říkám, no, Františko, mi to nepřišlo divný. A od té doby, jako kdybyste měli, a já to nedělám schválně, kdybychom měli vyjmenovat, vypsat její občanský průkaz, tak bychom potřebovali aspoň 10 stran. Protože Ladislava, písnička, Františka, Maruška, Sanitka, Paščika. Ale a já chápu, že je to nepříjemný, jo. My by to asi taky, já tam už jsem to eliminoval. Už to nedělám, ale přeci jenom to tam vleze, jako na ten jazyk, a teď už jedu. Hele, Františka říkala, že písnička je šikovná a že pěkně jí tu polévku a že ti přeje dobrou chuť. A písnička, Ježíš, promiň, já jsem ti zapomněla popřát dobrou chuť, říkám děkuju. No ale ještě, kdybys popřála i Františce, měla by radost. No a teďka udělám jednu věc, spojíme se s pojádněnama, jo? Je to o frekvenci. Je to o frekvenci země. Píše se o této metodě i v knihách. A je to jednoduché. Dáte si ruku na srdce. Můžete zavřít oči. A říct si, toto je moje srdce. Toto je moje srdce, které oživil duch, aby mohl přes toto srdce srovnat svou frekvenci s frekvenci naší planety Země. Možná někdo z vás ucítí, jak se ta ruka tlačí sama k srdci. A můžete říct znova, toto je moje srdce. Pěkně mluví, jo, ale já se omlouvám. Já jsem ji nechal.
ale teď už ji nechám, teda já ještě budu mluvit, jo, jako já budu mít připomínky třeba, jo, vždycky, ne, ale nezlob se, jo, protože já to, když ty si to myslíš nějak, a ono to je třeba trošku jinak. Ne, ty si to myslíš vždycky správně, a jako já bych tomu ještě něco nadal. Ne, už mluv, tak. Děkuju za slovo. Ty jsi se předtím ještě napřed. Já už jsem nebyla, děkuju. Hodně lidí se ptá, no to je vlastně plejáďan, co to jsou plejáďani. Znám spoustu lidí, kteří říkají, hele, jestli tam budou nějaký plejáďani, tak my tam nejedem. Jo, protože berou plejáďani za nějaký vyšinutý lidi, což... Promiň. A protože já o plejáďanech nevím vůbec nic a učím se to tím, že jsem potkala plejáďana, zjišťuju, že máme velmi mnoho společného. Je to řeč citu, je to řeč hudby. Je to řeč hudby a citu. Vteřinku? Co já vím, jestli půlka z vás nejsou plejáděni, Orion, já nevím, galaxie nekonečná. Vždycky říkám, že, nebo si myslím, že všichni se známe z toho vesmírného výtahu, jak jezdíme nahoru a dolů a v tom výtahu se sejde 100 lidí. Čau, kam jedeš? Jo, jedu tam na tu zemi, nebo jedu zpátky domů. A proto, vlastně když se lidé potkají, říká se to spřízněné duše, myslím, že jsou to ty duše, které se už znají, které jsou si blízké, které třeba v tom výtahu jenom tak kecali, hele, kam jedeš, jako, jo, ty máš hezký šaty, máš hezky udělaný vlasy, dneska ti to moc sluší, co jste včera dělali, já nevím, na nějaké hvězdě. Je pravda, že mám velkou fantazii, za což jsem nesmírně vděčná, protože všechno, co si dokážete představit, to prostě existuje. Všechno. Pak už je na vás, jestli tomu budete věřit nebo ne. Já samozřejmě Tomášovi předám za chvíličku slovo, protože já bych potom chtěla si vzít ten kousek spíš na konci. Jenom jsem chtěla říci o těch setkáních, o těch lidech, o těch citech, o té lásce, že se opakují teda pořád. Vždycky, když budete mít nějaký pocit, řekněte ho. Je to jedno, jak ten pocit bude znít. Je úplně jedno, jak, jestli bude falešný, myslím falešně znít, jestli to neřeknete spisovně, jestli budete říkat Františko, Ivetko, to je úplně jedno. Vyjádřete to, co cítíte. Já si myslím, že Františka, určitě, že jsme se právě v tom vesmírném výtahu někde potkali a já jsem byla asi jako Františka. Jinak si to nedokážu představit. Nicméně, chtěla jsem říct, že vás znám všechny. Všechny. Ani se spoustou lidí jsem se nebavila, ale prostě chodila jsem kolem těch lidí, prošla jsem kolem nich. A i když to tak nevypadá, i když mě spoustu lidí má za šaška, tak věřte, že já tady tu polohu miluju, protože šaškové můžou všude. A nemám ráda, když mě někdo pasuje do žádné role léčitelky, vědmy, kartářky, nic takového, šamanky. Ne, prosím vás, nepasujte mě do ničeho takového, já jsem obyčejná lidská bytost, která na této zemi, na této planetě má mezi těmito lidmi těžné lásky. Která má mezi těmito lidmi, těmito duši
najít odpověď na svoje otázky, protože všichni máme spoustu otázek. Chodíme se ptát kamarádů, léčitelů, kartářů, psychologů, psychiatrů, blízkých, spřízněných duší. Pořád se ptáme, proč se nám něco nevede, proč je to tak, chci, aby to tak bylo. A já jsem říkal, všichni klienti, kteří prošli vlastně sezením, tak mi hodně moc dali. Protože všechno, co jsem jim říkala a na co jsem je upozorňovala nejvíc, na to, to jsem říkala sama sobě. Dneska zrovna jsem povídala manželům ze Slovenska, když jsme seděli na dece, že jsem před 2 lety přišla o svoje takové v uvozovkách hmotné dítě. Byl to krásný objekt, který byl vytvářen pro lidi. Já slovo ezoterika nemám ráda, dobře, ezoterický krám, duchovní krám, jmenovalo se to soucestí, aby ty cesty, které vedou odkudkoliv, jo, aby se ti lidé setkali na jednom místě. Když po 2 letech jsem přišla do práce, před dveřmi stáli policajti, bodyguardi, právník a zámečník a veškerou práci, všechno vlastně, co tam bylo v tom nádherném krámě, bylo během vteřiny pryč. Během vteřiny. Samozřejmě, když jsme chtěli dělat pro lidi věci, když jsme chtěli, aby krám zkvétal, aby tam bylo co nejvíc věcí, tak jsme pochopitelně skoro všechny finance dávali do krámu. Takže 3 měsíce po vyhození z krámu nebo z objektu, protože jsem důvěřovala mojí velmi dobré přítelkyni, tak to chodí, tak nám přišly obsílky, že máme vystěhovat byt, protože jsme 5 měsíců neplatili nájem. Takže během 3 měsíců jsem přišla o práci, o majetek, skoro o byt. A říkala jsem si, proč? Jako, proč zrovna já? Jako, když já to dělám pro lidi. Zjistila jsem, že jsem to dělala pro sebe. Protože jsem nepochopila, že dokud nebudu sama sebou, nemohu něco dělat pro lidi. Nemohu vůbec pochopit lidi. Takže já děkuju za tu zkušenost, že mi tady toto bylo odebráno. Byt zůstal, nakonec jsme ho zachránili. Protože ve chvíli, kdy už jsem neměla kam chodit, co účtovat, co nabízet, tak jsem se začala starat sama o sebe, o svoje koníčky, což je hudba. A Roman, jo, ještě jednou pořád děkuju Romanovi, že tenkrát mě objevil, že ty moje výlevy sama sobě, výlevy pro lidi, emoce, že jsem všechno dala do té hudby, která teď mě stále, neustále vede. A je to taková spojnice mezi tou matičkou zemí a tím výtahem a tím, co se děje v tom vesmíru kolem nás. Děkuju, že můžu ty divný lidi potkávat. Protože v každém tady takovém člověku vidím u sebe a zjišťuju, že se mi to líbí. Zjišťuju, že každý člověk je nádherný, že každý člověk je nějakým způsobem ujetý. Když ještě zmíním tady manžela ze Slovenska, když jsme si psali na Facebooku, mimochodem, kdo nemá rád Facebook, skoro půlka lidí je tady z Facebooku. Takže když jsme si psali s Rastěm, tam tady je Rastěl se svojí ženou ze Slovenska, tak ke mně oslovil a říkal, dobrý den, já si to přesně nepamatuju, neucituju,
mohl bych se něco opýtať. Samozřejmě opýtač se hodně lidí pýta, takže já jsem tady tu zprávu nějak jakoby ponechala vzadu, ale přišla mi od něho, nevím, po dlouhé době, jako jestli může opravdu. Už naléhal, jako. Říkala, tak to otevřu a teď tu. Tak jsem odepsala, samozřejmě můžete, na čokoliv se pýtať. A on se mě zeptal, něco v tom smyslu, protože přesně si nepamatuju, že má spoustu otázek, kde by je mohlo získat na ně odpovědi, anebo jaký mám názor na něco. A tak jsme si začali psát, začal jsem zjišťovat, že tady ten člověk o sobě říkal, že hej, já jsem úplně obyčejný, jako já tady ty věci moc jako ne, to víš, já si nemám s kým o tom povykládat. Já ani nevím vlastně, co je tohleto a tohleto, ale hrozně mě to zajímá. A první, co mě napadlo, říkám, hele, posílám ti odkaz na Knoba, na Chotěboř. Říkám, máme mezi přátelé. Ano. Samozřejmě na nějakých pár otázek jsme si komunikovali, ale chci říct si, říkám, a čo to je za akciu? Já říkám, to, jak přijedeš, tak to si budeš myslet, že bovnice jsou na výletě. A Rastě se odmlčel. Říkám, tak ten je hustý, ten jako. A asi za 15 minut jsem dostala odpověď. Já jsem se musel pozrít, že to jsou bohnice. Dalšího věta byla jeděn. Zoberu i ženu. Takže jsem ráda, že jste přijeli. Chci říct si, že člověk, když se ptá, jo, tak to je ta pravá chvíle dostávat informace. Ale informace o tom, že jsou úplně stejní lidé jako vy, kteří mají obrovské přehledy, kteří nemají vůbec žádný přehled, to vůbec nevadí, jo, protože my se můžeme fakt jeden od druhého učit. Ty jsi velmi duchovní člověk, i tvoje žena. A nemusíte číst milion knížek. Stačilo s váma pár slov, jo, pár chvil na týdence. Jste úžasný lidé, takže tady toto je to být krásný člověk. Já děkuji. Je to právě o tom, že když budete mít pocit, že chcete někomu něco říct, budete zvědaví. Prosím vás, řekněte to, že nikdy nevíte. A řekněte to klidně i na podruhé. Možná, kdyby to napsal na potřetí a já neodpověděla, tak už by z toho nic nebylo. Protože informace vám přijde třikrát vždycky. Pak po čtvrté už nikdy nepřijde a můžete ztratit vlastně možnost se setkat s těmi správnými lidmi. Takže já předávám slovo Plejáďanovi. Zatím děkuju. Písnička mě tak dojala. A opravdu, že jsem dojatý. Ale jako mě se líbí, že ona dokáže hovořit tak vážně. Já to neumím. Já všechno schazuju, ale je to moje sebeobrana před tím, co mě třeba bolí, co je opravdu závažná věc. A kdo mě zná, tak už to ví, a kdo mě nezná, tak si řekne, to je vlako. A jako ono to je síto, protože tím sítem se opravdu vám dostanou paní lidi. Jako je například písnička Milan Knop, který se narodil pomalu stejně jako já, jenom pár hodin a pár roků, že jo? Než to letí roku, 4. My jsme se narodili 21. a já 22. prosince. K tomu všemu v 5 hodin ráno a zvonili zvony. No, a moje maminka
se ptala porodníka, ani znám, tak znáte Opavu, to je geniální město. Tam je porodnice, nemocnice, psychiatrická léčebna a přes kopec hřbitov. Takže některá ta dušička přijde na svět, projde si to v nemocnici, pak skončí na psychině a pak ani ne kilometr na kopec. Takže za život projde 2 kilometry. A může poznat moře zajímavého. Já jsem Vladislava se mnou celou věc sdílí, se mi vzal mi to asi 20% energie, že jo, do mě lidi učili, hele, pomáhat můžeš, tady právě na to navazuju, když máš 110 a ne, když už máš 80, musíš se dát dohromady ty, a já tvrdý berám, prostě jsem ne, a jsem říkal, já to zvládnu. A podařilo se mi to. A mám obrovskou radost, teď se zase dojímám. A zvláštní bylo, to trvalo opravdu rok. Já jsem byl zoufalý, já už jsem nevěděl, co dělat, protože tam opravdu hrozilo, že ten člověk si, jak se říká lidově, hodí mašly. A já otevřel Facebook a tam zpráva od Vladislavy, jestli vy tady nejste kvůli tomu, že dělat, abyste hádili ty dušičky ostatní. Já to hleděl. A takhle mě tehdy se... A večer jsme toho kluka vezli. A byl jsem ten zlý čert, a že nám vše ukáže. A dneska funguje. Sice nabral, s čeho má problém, že jo, jako přijmout se, že je macek. A jako rostla mu svalová hmota, říkám, co brneš? Jako začneš cvičit, jako nezlob se na mě, když si někdo zlomí nohu, tak si ji léčí 3 měsíce a ty si 3 měsíce v rehabilitaci, tak to bude trvat ještě rok. Buď v klidu, prosím. Ale se to těžko vysvětluje, jo? Protože ty lidi jsou z toho nešťastní. Byli zvyklí na určitý věci. A samozřejmě jsou jiní. Ale víte, kolikrát si řeknu, Ladislava, já vám řeknu takovou věc, vždycky ráno vstanu okolo 9 hodiny a ten Facebook a Ladislava piju kafe, kouřím si ráno. A říkám, Ladislavo, píchl mě vlevo, co to je? To je. A já jsem prostě, to bylo v lednu, letos? Prostě, já jsem životě nemocný, já najednou záně dutím, jo, a teď se to táhlo, a od té doby se stala ze mě strašný hypochondr, ale těsný. Já pořád, můžu? Já s tím furt taky otravoval. Že jo, no a já všude. A ne, já fakt normálně, a tak jako kdyby se stalo, že tak si vytvořím nový tělo a jdu dál. Zase mít tu víru, jako nejsme sami, nemít strach, jako uděláme všechno nejlépe, jak umíme, a ono to říct tak blbě, a všechno je, jak má být, a o tom už nerozhodujeme my, to můžeme trošku ovlivnit, ale to základní tam teď. A mám v Opavě šamana Honzu, za kterým jsem byl v letě, ohledně toho kluka, a když jsem odcházel, on mi říkal, víš, já to dělám 10 let, ale ty jsi první člověk, který přišel kvůli někomu jinému a ne kvůli sobě. A to je jedno. Já se zastavím. Já jsem chtěl hovořit o něčem jiným. Jednoduchý, nebát se, ničeho. Není čeho, jako ono se to lehce říká, už se dělá, že jo? Obzvlášť, když to říkám já. Jo. Vladislavo, umřu? Řekni, zítra? Já už říkám, nám vlastně velice zprosté slovo, které mu vždycky zpláním. No, a vidíš, říká, že mám být otevření, přímý, tak ho řekni. Promiňte mi. Neser. No, a co je na tom zprostýho? Slovo neser je ve slovníku spisovné češtiny. Vysvětlovat ho nebudu. Ale je tam. Strana 98? To o tom tady nehovoříme. Vážení, já jako jestli můžu sám za sebe říct, ještě si opravdu chtěl bych, já ji vždycky cvičím, když nemluvím spisovně, chtěl bych,
Bohci. Chtěl bych poděkovat ještě jednou, že jste přišli, že je mezi váma všema nádherný sounáležitost. Já se toho těsně vážím, protože je tady klid, je tady porozumění. Jedno jen druhý, každý má nějakou bolístku. A když jako jsem ten zajíc, ten zajíček po 20. honu, tak jako bych vám jenom chtěl říct, že ono natáčení probíhá, že vlastně se točí cykly a ty cykly, ten štáb, zvukaři a všechno jsou 16 dní bez jednoho dne volna, 12-14 hodin spolu. A po těch 16 dnech jsou schopni si zajít společně na pivo, na večeři a pobavit se. Já nemám. Skláním klobouk, protože 16 dní mezi stejnýma lidma, tomu se říká ponorka. A ty lidi se navzájem respektují. Když vidí, že někomu špatně, nechá ho být, nechá si to prožít, tu situaci. Když je někdo veselý, sdílí s ním to radost. Já mám kamarádku tam, Barburku, kouzelná, tady se směje, tak tady praskali lustry a já to vždycky, že jo, oni všichni tam ráno sedí, pláce. A ne, já teď sám. A jednou ryba krvá, jsem přestala říkat, rádio Marik skončilo. Říkám, děkuju. A Baruška má takhle maninká, jako je strašně nádherná žena. A ona jednou taky jsem vtipkovala a říká, Tome, tak laskav, ale jestli chceš se mnou vtipkovat, tak až po 11. hodině ještě spím. A ono, jako, když to vemu, každá práce prostě je dobrá, pokud se dělá s láskou. Ježíš, já jsem zase moudrý, já už to nechám. Já radši nechám mluvit moudře sebe. A věřím, že mi Ladislava pomůže. Protože jsem rád, že jsi mě našla a ještě šťastnější jsem, že jsem si ji našel. Vy se pořád přeme, kdo koho se našel. A my jsme se našli, oba dva, a nic není nám. I to, že jste se vy tady našli. A všimněte si jedný věc, když půjdete tomu, po ulici, já skáču takhle, někoho vnímáte, někoho ne. Jde o to, jakou ten člověk má svou frekvenci. Když má někdo vyšší, nevidíte, nevšimnete si. Když má nižší, ano. A ti, co jsou na vaší, taky. Zkuste si tak, až budete, je proti vám stovky lidí. Nezaregistrujete všechny. Zaregistrujete jenom ty, kteří mají stejnou frekvenci jako vy. Nižší, ty vyšší, ne. To my bychom s Milanem mohli, že jako někteří ty indiáni zmizeli. A nejsou po nich žádný kosterní pozůstatky. A proč pak? Protože tu frekvenci zvýšili na takovou vibrací. Tak, správně. Že oni tu jsou pořád s náma. To rady nikdo nevidí. Protože máme tu frekvenci nižší. Ach bože. Já jsem zas chytrý. A děkuju ti. Já, jo? Mám nechat teď mluvit opět Ladislavu. Ladislavu! A to už si... Dobře, tak já ještě než vlastně dám úplně poslední slovo na poděkování Tomáškovi, tak já bych si dovolila, protože zítra tady budeme představovat vlastně to, co už všichni víte. Nicméně budeme tam hovořit o člověku, budeme tam mluvit o pochopení sám sebe. A pokud to mohu tak dopředu představit, tak se sešlo pár lidí, velký kruh vědomí, jsme dali tomu název, o kterém budeme mluvit zítra. A pokud dovolíte, protože já teda moc psát neumím, když píšu některé články do Romanového časopisu, tak se samozřejmě Roman se mnou loučí a píš krása písně. Pak mi mezi tím ještě napíše, hele, už ty jsi poslední, která posílá. A já říkám, Romane, nech mě znít. Já moc mluvit neumím. Nech mě znít, nech mě to projevit zvukem. A
Takže na každou vlastně tu situaci, na každé to pochopení jsem se snažila vlastně vytvořit hudbu. Teď bych vám pustila jednu skladbu, kterou možná budeme pouštět zítra při představení jednoho klíče, nebo jednoho z několika klíčů. Tuto skladbu jsem neskládala já, tuto skladbu skládal můj syn, protože když jsem mu povídala o tom, o čem to je, co cítím, co to je, co mají lidé vědět, na co si mají znovu vzpomenout. Mimochodem můj syn je splejat, takže chápu. Dostal ten dar hudební. Je na vás, co vy z té hudby budete cítit, ale věřte, že nějaký zlom, třeba teď, v tuto chvíli, něco, co třeba si myslíte, že vás bolí a že nemůže být krásný, tak třeba se něco stane. Takže tuto skladbu jsem nedělala já, ale bylo to na úkor toho, že jsem povídala mému synovi o tom, co budeme zítra, o čem budeme zítra hovořit. Takže bych byla ráda, kdybyste, pokud možno, pokud chcete, si to fakt prožili. Ta skladba vypadá, že končí v půlce. Vydržte 3 vteřinky, ona ještě bude dál pokračovat. Takže já vybírám tuhletu. A pocity, které z toho budete mít, nechám čistě na vás. Thank you.